Nazdar psychopati, já máme tady další den, kdy jako každý ráno běhám na pláži a samozřejmě můj psychopatický vole mobil je vždy se mnou. Nicméně jsem tady objevil nějaký opuštěný hotel a už jsem se teda vyzbrojil klackem, protože tady mají všude jako docela na volno pesany, jo. Takže vám to natočím, moment. Je to docela paradox, když si vezmete, že vedle je krásný hotel, a tady opuštěný, jo. Jinak já vám chci točit, ne jako každý dovolenkář, jenom pěkný věci, ale chci vám točit právě takovýhle zajímavý. Moment. Budeme jako na pohodu, jo. Zatím žádný psa neslyším. Kurva, nevím, co to ani jako je tohle, nebo... Já vůbec, proč to je opuštěný, jo? Ten turismus. Já nevím, jestli jak jsou ty útoky, tak vole upadá, ale... Moment, podíváme se, co je tady. Nějak kurva, psychopati, pokud tady zhebnu, tak doufám, ty vole, že... Z toho budete mít aspoň teda radost. Ale já teda vím, že oni ty bezdomovci ráno chrápou. Proto ty, jak jsem objevil včera, tam už nepůjdu, s nima už jsem jakoby kámoš. Hele, takže sleduj. Tady super mega hotel. Vedle je prostě tohle, jo. Nic, jdeme se podívat na bránu. Ale určitě někdo chrápe, to je jasný. Dokonce i klobouček tady má. Jo, jak ta selfie tyč, kurva, dneska musím koupit novou, jo. Že včera bylo zavříno v neděli. Nebo já nevím, bylo to zavříno. Bylo to zavříno nějak, nevím, do 7. Hele, zajímavé. Projdeš. Nechápeš, podívej na to. Jako co tam je? Podium jako nějaký ty animáci. Co tady to normálně funguje? Když se podíváš. To je přístup od hotelu, ale hnedka tady zatím. Se podívat tady do ty přední části, co to jako je. Tohle je tohle. Tak tady se vždycky hodí. Hele, hřiště. Nechápu. Proč to je takovýmhle stavu jako? Pokud někdo má nějaký info, tak mi to klidně napište do komentářů, jo, protože tady chtěl se něco zeptat. Ne, jako docela mizerný, jo. A moje angličtina, asi jste pochopili, ať jsem maturoval, ale před 20 lety stojí za velký hodno. Takže tady máte Tunis v pravým světle a ne ty vaše krásný.
mě tady moc dobře, no, když vím, jaký jsou to lidi. Takže sleduj to. Jo, my tam zásobovali zde ten maj... ze zadu nějakýho hotelu, jo? Možná se půjdu schválně zeptat, podívat i ze předu jakýho, že někdo z vás... tam třeba i byl a neviděl takovýhle věci. No, já fakt jako nechápu lidi, že jenom ležíte na pláži a nejdete vůbec dělat průzkumnickou záškodnickou činnost. Hele. Už jsme jako na střeše úplně. Ale to samý. Klasický vchod.
malosti jako. No, takže jsem normálně v nějakém hotelu. To já to jízdím věc. Where are you from? No. Name hotel? Yes, thank you. Ty bohužel jako rozuměl, ale podívejte se, jak se dá přijímat do hotelu. Takže, jak se říká, že tohle jsou zabezpečený ty hotely, co jsem si myslel taky, tak vidím, že to úplně tak není. A víceméně ze zadu, vlastně z uličky, si můžeš přijít ty píčko, ale to mě jako přestává trošku jako bavit, jo. Když si vezmu ty útoky, ale nic, půjdeme a schválně se podíváme, jaký to je hotel lidi, co vás to bude zajímat. A až se dovedete, tak jako ty mě to, ale zatím, co můžu říct o tom Scanny Stanley, tam jako to je review, ale tam ani za takovýhle píčoviny musím písat. Viděl krápali, že on se tam krápal, musel bylo vidět, že mám zemře jenom rozhodnout. Restaurace. Moc vám jenom pásku, že nevím, jestli... No počkej, tam nemůžeš jít, vole, kurva, bez trika. To je, vole, to tě hnedka vyfakuju. Dokonce včera jsem měl boty a vyfakovali mě i, abych si vzal boty. Nic, takže do restaurace nepůjdeme, já jdeme se fakt podívat, jaký to je hotel. Hele. Halo. Zdravím, pak si myslel, že jsi tady místní. Hello. Ježak, jsi na nechybce. Takže sledujte lidi, kde jsme byli a jak to vypadalo zezadu, jste asi viděli, a teď zepředu. Takže pozlátko přední části a bole mrtkovi na zadní části. Hele, takže tady ten hotel se jmenuje. Bole, ani nevím, počkej. Poznáváte ho někdo, lidi? Jo, počkej, už to vidíme. Musíme jít trošku dopředu. Hele, takže Helia, sledujte to. Vidíte ten nápis? Počkej. Jo, mi to jako svítí do ksichtu slunce, ale to Helia. Takže tady ten hotel. Krásný. Se mi zdá. Zezadu vypadal tak, jak vypadal, lidi. Takže hele, co bych vám řekl na závěr? Možná trošku buďme obezřetní, protože já se jim můžu sednout, jo. Vůbec i nepatřím do tohohle hotelu. Není tady ani ochranka, nic. Takže ještě teda jako na závěr. Bude lidi, trošičku možná, vole, buďme opatrný, jo, ale já to budu všechno natáčet. Další stavby, další věci a ukážu vám prostě pravou tvář Tunisu. Takže pokud vás to baví, tak se dívejte a pokud, tak se nedívejte, ale nazdar a jebejte.